Vážení příznivci kostelních slavností, vítám vás na již čtvrtém online koncertu. Název tohoto duchovního zastavení je meditace. Stejně jako jaro sebou přináší probuzení přírody, tak i my jsme vybrali skladby, které věříme, že vás potěší a zahřejí na duši. Oh,
Vítejte v nemocničním kostele svatého Karla Boromejského na Malé Straně. Každodenní úzkosti, hledání smyslu i nečekaná lidskost. To vše se zde vlévá do meditace, podpořené krásnou hudbou. Zaposlouchejme se do úryvku ze závěru Pražské legendy od Václava Renče, jejíž lidský příběh se odehrál v těchto zdech. Královna andělských dvorů, jež vlévá svou záři ne do mramoru, leč do srdcí lidských, každičký záchvěv střeží. Královno andělských dvorů, vstaň a dál za Prahou, zahradou zvonových věží, procházej pěšky a tajmo, aniž kdo tuší, od domu k domu, od duše k duši. Mateřská laň, stíhaná všemi a tajemná lovkyně všech.
Drazí milí přátelé, kostelní slavnosti dorazily do tohoto kostela svatého Karla Boromejského, který je součástí nemocnice. A my jsme ve svém mládí a dětství říkali nemocnice pod Petřínem, dnes my pacienti říkáme nemocnice u Boromejek, protože tato nemocnice má jednu zvláštnost. Ona klade důraz také na duchovní zdraví. A je to velice důležité právě v této době. Takže vlastně tento kostel, který se na první pohled zdá strohý, tak je vlastně takovou duchovní ambulancí této nemocnice. A já jsem strašně rád, že městská část Praha 1 může být součástí cyklu kostelních slavností, protože i hudba uzdravuje a léčí. A v tomto kostele, který z pohledu barokní okázalosti je opravdu strohý, tak má to podstatné. Má tady Eucharistii a má tady fresku Panny Marie. Takový ty základní pilíře naší duchovní cesty a naší obnovy. Přeju vám všem krásný večer a mnoho zdraví. A to je velice důležité přání právě v této době. A sestry Boromejky, děkujeme. Thank you.
Oh.
jsem chtěla ještě jménem Boromejek vám poděkovat. Jsem ráda, že i náš kostel byl zavzat do kostelních slavností. Děkuji vám, paní Markéto Fasáty, i vašim hudebním doprovodu, že jste do naší neutěšené doby vnesli útěchu, život a naději. Takovou novou sílu, jak jste říkala, že to patří k jaru, tak vám děkuji, že i skrze toto umění vy to v člověku dovedete probudit. Děkuji, jsem ráda, že i naše sestra Veritas vás mohla svým slovem, slovy Václava Renče, doprovodit. My děkujeme moc krát. Děkujeme vám. A chtěla bych ještě vyjádřit poděkování zástupci Prahy 1, panu místostarostovi Petru Burgrovi, že si vážím toho, že nad vaší úžasnou a bohulibou akcí převzali záštitu. Děkuji. Převzali záštitu a chci taky vyjádřit to, že jsme rádi za to, že můžeme být součástí Prahy 1 a že jsme i takto vnímány, a doufám, že i naše služba, naše péče o nemocného člověka právě přispívá střípkem do té mozaiky toho, co Praha 1 pro člověka dělá. Tak děkuji. Dovolte, aby jsme předali naše osobní dárky. Děkujeme moc. Vážení přátelé, děkujeme vám všem a dovolte nám, abychom se s vámi rozloučili nádhernou skladbou, kterou věříme, že většina z vás zná, možná i z dětství, ale o to větší je to pohlazení, možná i po malé dětské duši, která v nás určitě zůstala. Ukolébavka, kterou použil i Bedřich Smetana v Hubičce, a sice Hajej můj andílku.